Permakultura je pro mě něco, co mi dává v životě největší smysl. Je to kreativní proces v souladu s přírodou. Nejenom jakoby přírodní zahradničení, ale je to prostě životní styl. Smysluplná cesta k udržitelnějšímu životu. Na úplném kurzu permakulturního designu mě nejvíc překvapilo, nebo spíš zaskočilo to, že se z těch detailů musím vrátit zpátky na začátek a zjistit, co chci a řešit ten celek. Tak nejvíc mě překvapilo, kolik zajímavých lidí se v tomhle oboru vyskytuje a jak jsou velké možnosti vidět a zažít vlastně něco, co jsem myslela, že ani nevěděla, že existuje. A nejvíc mě překvapilo asi ten objem práce na finálním projektu. Že to jako nebylo zadarmo, že to byla makačka. Čím mi kurz změnil život? Propojil všechny informace, které jsem do té doby získal v jeden jako kompaktní celek a naučil mě hlavně používat. Dal mi praktické příklady, jak, kde je používat, no a taky mě propojil s úžasnou komunitou lidí. Mám vystudovanou zahradnickou fakultu, ale nechtěla jsem se tomu nikdy věnovat, protože jsem spíš ochránce přírody než zahradník typický. A tím, že jsem navštívila tento kurz, tak mě to zavedlo vlastně jinou tou přírodní stezkou. Dalo to smysl prostě mému životu. No, mám jiný pohled na věc. Nekloužu tolik po povrchu, jdu víc do hloubky a věci dostávají jako smysl a nějak přirozeně do sebe zapadají. Permakulturu miluju a chtěla bych prostě jenom vědět víc a víc. Co hodlám dělat po kurzu? Začít tvořit, dál se vzdělávat a šířit dál tohleto úžasnou myšlenku, kterou jsem se tady naučil. Takže po tomhle kurzu tak bych chtěla dýchat víc hluboka a pěstovat lanýže a budu pečovat o lidi a inspirovat je, nedávat jim kázání o tom, jak by to měli dělat, ale jít jim příkladem a ukázat, že to jde. Pokusit začít využívat nějaké principy a strategie, kdybych mohla se stát vlastně nezávislou třeba na vodě, která teče z řádu, nebo na elektřině. A bylo tady hodně inspirativních jako nápadů, které by mi mohly pomoct. Na tenhle kurz bych vám doporučil jet nejen proto, že se dozvíte spoustu skvěle podaných informací, které si ale možná při troši námahy dokážete najít i sami, ale hlavně proto, že se seznámíte se skupinou lidí, se kterými máte na konci pocit, že si můžete říct úplně všechno. Permaculture Revolution právě začíná. Katka s Denisou mají ten kurz fakt vymakaný. A hlavně žijou to, co učí. Po tomhle kurzu už se nikdy neprojdete v lese bez toho, abyste se nenajedli. Například tahle krásná bylina je česnáček lékařský. Dobrou chuť.